Ahoj děti, podíváme se na stranu 49, je nadepsána pamětné dělení pomocí rozkladu. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a čtu. Dělence se snažíme rozložit tak, aby byl výpočet snadný. Dělence rozložíme na dvě čísla. A každé z nich vydělíme dělitelem zvlášť, získáme dva podíly, které sečteme. To si musíme tady ukázat. 840 děleno 7, tak rozkládám na dvě čísla. Jo, aha. První to bude 100 násobek, 700 a ještě 840 to rozložím na 700 a 140. Jo. Teďka každé z nich vydělíme dělitelem zvlášť. 700 děleno 7, 140 děleno 7, takže tohle to je 7 děleno 7, 1, 2 0, k tomu 100, 14 děleno 7, 2 a 0 k tomu 20 a teďka získáme dva podíly, tady, tady, které sečteme 100 plus 20, rovná se 120 tohleto a pozor, 8400 děleno 7 a tady je to rozloženo na tisíci násobek, 7000 a 1400 a teďka Každé zvlášť vydělené, jasný, a ty podíly sečtené. No, trošku rozumím, podíváme se na cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte tak jdeme počítat. 864 děleno 8. Jak je to tady rozložené? Tak, ten 100 násobek je 800 a je to rozložené na. 864. a 64. Teďka postupně vyděleno. 800 děleno 8, to je 8 děleno 8, 1, 2, 0 k tomu 100. Plus 64 děleno 8 rovná se 8, takže tady je to 108. Zkusíme si ukázat ještě ten druhý příklad. No a tady to teda 100 násobek nebude, tohle je 1000 násobek, takže rozloženo na. 6 480 a teďka ta dvě čísla vydělíme dělitelem, každé zvlášť, takže tohle bude děleno 6 1 3 0, 000. A teďka plus jo 48 děleno 6, to je 8 a 0 k tomu 80. Takže 1080, pozor. 1080. Tak to jsou dvě ukázky z úlohy A. A teďka ještě si zkusíme úlohu B a potom už to nechám na vás. Takže 990 děleno 9, takže tohle vypadá na 100 násobek. 900 děleno 9 a 90 děleno 9. Tak tohle to bude 100, tohle to je 10, 90 děleno 9. 9, takže výsledek 110. Tak, a ještě tadyhle ten tisícinásobek, takže to rozkládám na 9000 děleno 9, ještě tady tečku, plus 900 děleno 9, tohle je 1000 a přičtu k tomu další podíl, to je 100, takže to by mělo být 1000. 100. Tak chvíli přestanu, protože vy mě vypnete, přerušíte video, dopočítáte zbylé čtyři příklady a zkontrolujeme si to za chvíli. Dopočítáno? Jdeme kontrolovat. 108 1080 a tady vám to vyšlo? 107, takže se to tady rozložilo na 749, to je 100, plus 7, tady 9810, vyděleno 1000, je dobře. Tak, tohle mám dobře a tohle taky, jak jste to rozložili tady, na 200 a 40 a tady 2400. Tak, to byl začátek a jdeme dál. Takže znova, teď si to ještě jednou připomeneme. Jak to rozložíme? Tohle vypadá na 100 násobek, takže 400 děleno, 4 plus 80 děleno 4, takže 100 násobek 100, plus 8 děleno 4, 2 a 0 k tomu. Takže tohle to se rovná 120, tento příklad. Tady tisíci násobek, takže 4000 a 800, samozřejmě děleno 4, takže tisíci násobek. A tady to bude, jo. 2 a 2 nuly k tomu, takže to máme 200. Takže 1000, tisíc, 1200. Tisíc tak a zbytek zkuste sami, takže zase přerušte na chvíli video a počítejte. Tak máme. Mě ještě tady zaujal tenhle ten příklad, takže já zkusím ještě tenhle, takže tisíci násobek. 7 děleno 7 plus 350 děleno 7 rovná se. 1000 plus 35 děleno 7. Kolik 5? A 0 k tomu 50, takže pozor, 1050. A teď už ukáží řešení. Takže 120 200. Tady rozložili jste na 360, tady 3600, máme dobře, takže tady jste rozložili 8160, 6000 a 9540. No a pokud jste to správně vydělili, tak máte tyhle ty výsledky. Tak tohleto není úplně jednoduché, tady je důležité zvolit ten správný rozklad, aby nám to pěkně vyšlo.